so lonely. Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude UHC run. A nejsem tady sám, jsem tady s Ondrou. Čau Ondro. Čus lidi, zdravím. Jo, určitě ho slyšíte, doufám. Takže jdeš hrát? No já teď s ním čekám to, on si to natáčí na YouTubeko, takže. Na YouTube? Jo. On je takový YouTuber menší, dá se říct něco jako Mirek, má 33 000 odběratelů, ale. Fakt? Jo. No tak to není jako Merek, kámo, Merek má 1000. No a tak to je jedno. Takže jdeš s ním volat. No já teď s ním jakoby volám přes komp, akorát jsem mutlej. Dobrý. No tak jo, tak čau. Okay, Tak se zpátky. Za 15 vteřin to teda začne. To jste neslyšeli, jo. Jakože jsem teďko nejragenu úplně. Tak jo, tak jdeme na to. Takže teď si tady uděláme crafting table. Uděláme si nějaký ty styky. Tady je ten kamarád, že jo. Nazdar. No, takže skáčeme, tímhle lávou bych Hlavně těž lapis, ať máme pak na knížky, jo. Prosím. Okay. Lapis, OK. No tak to jsem Si pěkně... dám rovnou lahvičky XP a natěžím si nějaký jabka teda. Okay. Hej, na co je ten tracking kompas, jenom? Tracking, to máš, když se ztratíš, jakože kdybych já šel někam prostě jinam a ty bys nevěděl kam jsem šel, tak ti to ukáže na mě. Aha. Kudy jsem zhruba jakože šel, takže. Hej, asi musíme sehnat nějaký jabka hodně, viď, takže... Co? Asi musíme sehnat hodně jablek, ne? No já mám jakože 4 teď aktuálně. Já mám 2. 5 mám už. OK, já mám 2. Já už jdu těžit, Okay. jo. Dobrý, já už mám 6. Já potřebuju hlavně sehnat torčky, kámo, ať potom prostě vidím, že jo. Okay, tamhle, ne, zatím žádný uhlí Kámo, nevidím, to nevím. emeraldy. Co? Emeraldy mě serou. Ale tak ty jsou dobrý, jak máš XPčka z toho, že jo? To mi nikdo neřekl. Já mám uhlí, no právě z toho dostáváš nejvíce XPček. Počkej, tak teď jsem dostal třeba 50 kámo. To nevíš, kámo. No vím, že jo. Jo, jasný, to známe. Jo, takže jsem vůbec teď k ním nešel, abych je zase vytěžil. Kámo, jich tam mám 10 000 třeba. Honza je prostě nejlepší hráč u AC na nule, že? Já jsem ten. Ale mám kejvku a vypadá celkem dobře. A já si tady vezmu prase teda. Máš kejvku už. Já už mám kejvku, tak musíš nechat těžit, že jo? A mám celkem velkou, že? Hlavně se nehitnout. Mám goldy, hele. Mně se nelíbí, že tady je obsidian. Obsidian, no tak neber, ten tě je úplně že k ničemu, kámo, protože máme ten enchant. Já bych vám jenom lidi chtěl říct, že jsem vzal enchant kit, takže... No dobrý, no, jsem u bedrocku. Ty jsi u bedrocku? Emeraldy, nice. Takové ticho. Mám 21 diamantů. Dobrý, no, tak pěkně. OK, ještě budu těžit dia pro tebe, kámo, jestli teda... OK, teď jsme tady někde... OK, Já se redstone, budu během 2 minut. Ne, tam to nesmíš. Že to je jedno. Ne, ticho. Já bych nebyl tak... OK, další redstone a goldy. Ivka, konečně. Kámo, no dobrý, no. Nechci rušit. No, dobrý. No tak třeba 10, kámo, jich tady. 10, jsi si jistý? No mám, no tak ok, ale nechci rušit.
Nice, Lapis. tak vidíš. Lapis, dobrý. Já mám taky lapis, teď jsem našel. Jo? Nejsme ve stejný kejvce. Ne. Kámo, tady úplně trhlina, kámo, velká. Ok, tak já nejsem v Nechci tý- rušit. No. Tak vidíš. Mě ještě doženeš. A teď musím dostat někam nahoru. Jo, venku jde. Dobrý. Já se Kej zapálil. golden. Já se zapálil. Ne, běž do vody nikam. Kámo, tak ty jsi dobrý, hej. Já jsem ti říkal. Kámo, vykrafti si zlatý jablko okamžitě. Kámo, si umřeš. Dobrý. Sorry. Kámo Honzo, můžeš mi vysvětlit, co jsi sakra udělal? Vykrafti si zlatý jablko, kámo, ti říkám. Nechci rušit. No dobrý, vykrafti si zlatý jablko. A kdo mi zase volá, no? Hej, hoši, to je v prdeli, hoši. Tak si vykrafti zlatý jablko. Nechci dušit, kámo. Ne, já se potopím, já se utáp. Dobrý. Ne, kámo. Kámo Honzo. Sypnu, kámo. Ne. Fakt nedělej, Honzo. To nechci, vole. To jsem úplně nejvíc opatrný v mém životě. Hej, čau Honzo! Honzo! Podívej se za sebe. Hej, kámo, jak proč? Kde jsi byl? Tady jsi byl už? Jo, tady už nejsou žádný. Máš nějaký iron, ne? 25 Iron, no. OK. Tyhle, to bych chtěl, kámo. Ještě irony nějaký nebudu lát. Aha. Vykrafti si prosím tě zlatý jablko. Mám ho sníst? Ne, vůbec. Ale... Hoď ho do lávy. Tak jo. Jako obě, nebo jenom jedno? No jasně, jenom je všechny, který máš, hej. Tak jo. No, kámo, jestli to uděláš, tak jsi dobrý, hej. Ty mám se dělat sekeru i meč, nebo se mám dělat ten sekeru? Udělej si všechno, udělej si motiku, hele. Hej, to jsi mi neměl Počkej říkat 25 raně. sekund. Já jsem Kámo. byl měl motiku, kámo. Kámo, hej, za 20 vteřin, kámo, kámo, to je váj, kámo, to je, ne. Já potřebuji irony, rychle, kámo. Irony nějaký 12 vteřin, hej. Kdo je? Kde jsou nějaký irony? Ne, tady, iron. No, jeden, dobrý, no. Jsem docela spokojený. Kdo je? Dobrý, tak jdem nahoru, stavíme se nahoru, Honzo, pojď dělej. Hej, tak ty koko. Ty, jak chceme, vysoko. Asi takhle, stačí, ne? Ne, OK. ještě jeden. Hoď mi všechny, hoď mi, kámo, knížky. Ano, to je všechno, co mám. Já nevím, já mám 24, já jsem nevím, já nevím, kolik jsem měl předtím, ale tak. Počkej, co si tady můžu? Co si tady... Jo, Hej, zbyly ti nějaký irony, prosím tě. Jo, nějaký mám. Počkej. Dej mi, prosím tě, dej mi nějaký, kámo. Dá se tady udělat štít, nebo ne? Dá, ale moc se ti to nevyplatí, jakože to není takový to novější PvPčko. Aha, tak tady máš to. Díky. Mám hodně cobblestone, vole. Prosím tě, ještě si udělej nějaký to zlatý jablko, nebo... No já mám jedno jenom. Hej, nemáš jeden dia? Mám jeden dia. Prosím, dej mi ho! Yes, kámo, tak mám full dia, kámo. Já si... Ne, ale teď potřebuji rychle takzvaně nakoupit bookshelfy. Nice. Takže... Ty nemáš jedno zlatý jabko, mám se sníst to zlatý jabko, protože jako já nechci. Jo, co teď, kámo? Počkej, uděláme to tady rychle, nějak, ať to vypadá trošku.
No, nevím, takhle Ono už je, třeba. ono už je Několik tady, PvPčko. už dávno. Fire Spec Ok. 1, Protection 2, Fire Protection, Projectile Protection, Sharpness kolikátka? 2. Ne! To můžu mi vysvětlit, jak to bylo. Um, Uh, tak asi půjdeme ještě jednu hru, ne? já půjdeme ještě jednu hru. Okay. Takže lidi, já si myslím, že pro tohle video už by to stačilo a zase příště někdy, takže čus.